kdy už tebe já uvidět? Už brzy, brzy, už tam brzy budu. Dám srazit hlavu všem tvým přátelům. Nějaký hacker útočí na naše finanční trhy. Vláda by chtěla vaši pomoc. Můžeme být šťastní. Ten chlap s přáteli mi napsal. Co, ten umělec? Ne, Chandler Bing. Chandler má asi ženskou. Cože? Ach, můj bože! Jsem v televizi a teď si tam i ty. Já, že jsem v televizi. Já mám pusu v televizi. To je ale legrace. Udělá to bum! Mám trán! My vás nechceme zastřelit. Je to jeho vina. Přestaň na mě mířit, nebo ti to nacpu do krku. To je on. Se zatče. Kamen Kormadovanov opět vítězí. Pastrňák stílí další gól. Storanský. Parádní zakončení. Ach, můj bože. Co je? Že mě z toho vystřílili.